Od nové sezony se Typ Sport Arena pyšní z brusu novou kostkou, která přináší fanouškům hokeje větší komfort nejen při sledování hry. Její přednosti shrnuje vedoucí režie v Typ Sport Aréně Martin Wildner. Kostka je větší už jen musí osvitové plochy, protože má 5,12 na 3,80 metrů, takže ta plocha je daleko větší, než byla předtím. To znamená, i ten obraz má, je to letka, takže má větší svítivost, je to všechno větší a svítivější, což ty diváci samozřejmě vidí. Pak nech asi, dám marker. Dobrý. Univerzální. Můžeme tam použít grafiku lepší, to znamená, že ten text je konkrétnější, všechno je lépe vidět. Zlepšení je taky samozřejmě tím, že ta původní byla projekční, byly tam projektory a ty samozřejmě při plném osvětu haly zas nejsou tolik vidět jako letková kostka, která i za plného světu haly je pěkně vidět. Kostkou je možné podle potřeby pohybovat. Nedávno se o tom přesvědčili i sami hokejisté, kteří před obří obrazovkou natáčeli videosoupisky. S tou kostkou můžeme pojíždět nahoru dolů, je to vesměs při nějakým používání ve scénáři, ale dá se říct, že bychom to měli dělat, nebo z předpisu to můžeme dělat jenom, když pod tou kostkou nejsou lidi a můžou s tím jezdit jenom samozřejmě obsluha, která je proškolená v jeřábových zkouškách a ve vazeckých zkouškách. Asi každého napadne, jestli je kostka nárazu vzdorná. Riziko, že se do ní trefí odražený puk, tu totiž existuje. Dá se říct, že ty letky jsou docela odolný, nicméně je to vymyšlený takový, jsou tam bloky malinký, který když se na ně zatlačí z jedné strany, je to na magnetech, ten modul se dá vyndat, když je porucha nebo něco, dá se to opravit a to znamená, i když třeba by to trefili pukem hokejisti, tak se vylomí třeba jeden segment, který se buď to nasadí zpátky, nebo se při jeho poruše vymění. Je to celkem spolehlivá technologie.